Tak, další pán na holení. To se uklidí hezky. A tohle se bude dodělávat. Já bych to brala už jako hotový. Ale ono to není hotový. A zase budeme lámat a lepit. Já bych to nechala tak, mně se to líbí tak. Já bych to nechala tak. Taky dokumentátor dokumentuje. Už se to začíná rýsovat. A budeme koukat do ruky, jak se to dělá. Já ani nejdu tam u toho. Já toho taky moc nepovídám. Úplně i zapomínám dejchat. Tak, už se blížíme do finále. A další kolo bude hotovo. Ne, ještě ne. To je brácha. Jo, tam bude ten... Jo. Hezky. Chtěl PlayStation a dostane PlayStation. Co bych pro svého brášku neudělal? No jasně, takže to je brášky dort. To je brášky dort, tohleto. Hele, já ti můžu tady. Můžeš, ano. Ukradnu. Hele. Vlastní výroba. Hezky. Hezky. Ženicha. Dobře. Dobře. Je tam. Pěkně pěkný. Pěkně pěkný. No lidi, co? To koukáte. To mám dcerunku šikovnou. Co s tím ještě budeš dělat? Teď je to hotový. Aha. Jo, ještě další čičuričky na to. To nevím, jestli je budu dávat. Je, brťo. Hele, ani odbornice. No. Když si to nechají takovýhle jeden dortík v cukrárně udělat. No. Kolik zaplatí za takovýhle jeden dort? Záleží, jak kedy cukrárně. No tak vezmeme tu nejlevnější teda. Nejlevnější cukrárna jsem já pro bráchu. Ne, tak tu neberem. Normálně jako na Václaváku cukrárna. Hele, jenom ty pajduláčci stály 400. Jo? Ty jsou za 400. Tohle to je čistá marcipánka. Ta není ničím plněný, to je jenom marcipánka. To je taky pěkně mastná. Takže... Dort za dvatáci. No, dvatáci ne, ale tisícovku by stát mohl klidně. Úplně s přehledem. Tisícovku dort plus pajduláci, takže 14. On je jako velký, a ty jsi říkala, že to je na váhu. Ten bude pěkně ano, vážit. Ano.
To není žádnej malej koláček. Já ti ho dám počeškat, až budeme. No, já bych to upustila, to nejde. Dobrý den. Ona si ho potěžká, nevěsta. Dobrý, ne? Hezký. Ty vějšky. Hezký. Tak, hotovo. Další dortík gotov.